občané, vážení přátelé, soudružky a soudruzi, ještě jednou čest práci, děkuji za pozvání do Ostravy, děkuji organizátorům za dnešní hezký den tady a nové poznatky, které mám z vašeho kraje. Dovolte mi, abych dnes hovořil o dvou základních úkolech, které máme a které vlastně budeme řešit. První úkol, který je před námi jako před členy strany, je sjezd. Já bych chtěl nejprve pogratulovat Josefu Babkovi k tomu, že obhájil nejen funkci vedoucího kandidáta do krajského zastupitelstva, protože si jeho práci jako statutárního vícehejtmana velmi vážím a popřát mu do nové funkce předsedy krajského výboru hodně úspěchů. Mě čeká ještě několik krajských konferencí, zejména Praha a Vysočina. Myslím si, že průběh konferencí svědčí o tom, že komunisté jako reálná politická síla České republiky se odpovědně připravují na jednotlivé úkoly, které jsou před námi k řešení problémů občanů, tak, abychom je byli schopni nejen rozpoznat, ale také správně řešit. Základní úkol nestranický, respektive vně strany, je příprava na volby a řešení, které nás čekají v krajských a senátních volbách na podzim. Považuji tento úkol za prioritu pro Komunistickou stranu Čech a Moravy a vidím ho jako úkol, který se neobejde bez trvalé komunikace s občany, jak v městech, obcích, tak ale i v krajích, v komunikaci mezi funkcionáři naší strany, funkcionáři v samosprávách, se starosty, místostarosty, krajskými radními, poslanci, europoslanci, senátorem. To je opravdu úkol, který je velmi vážný, protože letošní rok bude ještě složitější než ten loňský. Chceme přistoupit ke krajským volbám způsobem, který bych označil jednoduchým spojením slov bezpečný kraj může být pouze v bezpečném kraji, v bezpečném státě. Co znamená bezpečný stát? Je to stát, ve kterém lidé nemají strach vyjít na ulici, ve kterém mají pocit bezpečí při cestě do práce, bezpečí dětí při cestě do školy, ze školy, mají pocit, že orgány státu, které jsou proto zřízené, fungují v jejich prospěch. Nevždycky to tak je. Současná mezinárodní politická situace je velmi vážná. Je plná lží, manipulací a také zneužívání toho, že lidé si nemohou ověřit některé informace, které jsou jim podsouvány. A nejde jen o migrační krizi takzvanou. Jde o to, nakolik je nebezpečný svět okolo nás. Řada lidí zapomíná na to, kdo způsobil devastaci funkčních státních systémů v severní Africe, na středním východě, kdo se pokusil o převraty v Jižní Americe, kdo se pokouší o další ohniska napětí, například v Ázii. Nesmíme zapomínat, že Libye byla stát, který měl vysokou životní úroveň, který byl funkční a odkud neodcházeli žádní uprchlíci. Nesmíme zapomínat na to, že Spojené státy americké navrhly takzvanou bezletovou zónu a že nezletovou zónu zneužili státy, jako je Itálie, Francie, Velká Británie, Německo k tomu, aby z tohoto státu dříve bezpečného a funkčního se stal stát rozpadlý, který není schopen přijímat zpět vrácené uprchlíky, kteří
odchází z Mali, z Nigérie, ale i z jiných států severní Afriky. Nesmíme zapomenout na to, že situace mezi Palestinou, Izraelem, mezi Afghánistánem, Pákistánem, ale i Irákem je způsobena tím, kdo chce využívat jejich přírodní bohatství, kdo se pokouší zneužít jednotlivé náboženské konflikty a kdo je rozmíchává. Pokusím se připomenout jeden údaj, který v České republice přinesl jenom Halonoviny, když jsem ho nechával přetisknout z rakouského časopisu Direkt. Rakouský policista, který přijímal na slovinsko-rakouské hranici migranty a třídil je, v odpovědích 80 migrantů ze 100, a to je jeho výpověď zaznamenaná, dostal odpověď, že jeho cestu toho migranta zaplatila jakási americká nadace, o které ten konkrétní člověk, který odchází z Iráku, nic jiného neví, než že mu dala peníze na tu cestu. Co to znamená? Přeložíme si to v tom takzvaně tržním prostředí do normálního lidského jazyka v češtině jednoduše. Někdo natisknul peníze, které nejsou podloženy žádnou prací, pravděpodobně ten, kdo má právo tisknout peníze ve Spojených státech amerických, to znamená Fed. A tyto bezcenné zelené papírky použil k tomu, aby zaplatil lidi, kteří organizují lodní výpravy přes Středozemní moře na břeh buď řeckých ostrovů, nebo do Itálie, případně do Španělska. No, jaký to mělo důvod? Docela jednoduchý. Česká republika, Rakousko, Německo, Slovensko, Francie, všechny státy 28 jsou největším konkurentem Spojených států amerických. Protože máme 500 000 obyvatel těch 28 států, Spojené státy jenom 350 tisíc. Máme stejnou technologickou úroveň jako Spojené státy americké a můžeme kdykoliv převzít výrobu, která se ve Spojených státech amerických dosud vyrábí. A dokonce, kdybychom byli takoví hazardéři jako Američané, tak bychom mohli tisknout eura nebo jinou měnu a pokusit se nafouknout další bankovní bubliny. A Američané, aby to ještě potvrdili, tak se začali dohadovat o takzvaném TTIP, nebo jedno, jak tomu budeme říkat, nebo to budeme číst česky, TTIP, prostě transatlantickou obchodní dohodu o tom, že občan České republiky, občan Velké Británie, Francie, Německa nemá právo na stejnou kvalitu zboží, jako měl dodnes, ale může jíst samozřejmě geneticky modifikované potraviny, které jsou v Americe běžné. Můžeme si sem zavlézt další nemoci civilizační, které v Americe máme. Můžeme se potýkat s mnohem horšími problémy, které tady zatím nejsou. To je pravda. Jestli si někdo myslí, že ne, tak ať mě zažaluje, že tady pomlouvám Spojené státy. Nemyslím si, že to někdo udělá. Když to říkáme, tak co se stane? Nikdo to nespublikuje, my to dáme do Halonovin, dáme to do internetových Halonovin, možná, že se nám to dostane do parlamentních listů a možná při přímém přenosu v České televizi, když nám nemůžou vystřihnout, to ani nevystřihnou. Co nám tedy zbývá? Zbývá nám to, že to je třeba říkat lidem. Ano, Komunistická strana Čech a Moravy to lidem říká. Říkáme i to, že ona migrační vlna znamená pro Evropu další problém. Civilizační. Civilizační proto, protože s takovou masivní migrací dojde ke zvýšení nezaměstnanosti a padne nejen tato naše konkurence, ale padnou i ty státy, které mohly být konkurencí
těm, kteří si nepřejí, aby nemohli využívat jejich přírodní bohatství. Představte si Sýrii, která byla nejtolerantnějším státem středního východu. Vedle sebe jste tam mohli vidět jak mešitu, tak katolický, tak řecko-katolický kostel, viděli jste tam židovskou synagogu a viděli jste tam samozřejmě i ty, kteří byli bez víry a žili vedle sebe. To se samozřejmě někomu nelíbilo, protože Sýrie je významným státem tohoto regionu a je otevřenou cestou pro další ropovody, plynovody z Kaspické oblasti, které by rád někdo využíval. A jak říká pan Pjakin ve svém jednom rozhovoru, kterým komentuje tu současné události, no to by přeci nešlo, aby nad tím nadnárodní korporace, která ovládá finanční kapitál napojený na ty tiskárny peněz, neovládal tyto zdroje. Tak tam vyvoláme konflikt, tak ho také vyvolali. Ten konflikt říká legitimní vláda, která byla zvolena v řádných volbách, je pro nás nepřijatelná, jako kdyby nějakého syrského občana zajímalo, jestli je nepřijatelná pro, promiňte mi, černocha, indiána, bělocha ve Spojených státech. Co je těmto občanům do toho? Když si uvědomíme, že Mezinárodní pakt o občanských a politických právech v článku 1 říká, že každý národ má právo na svůj politický režim a na využívání svých přírodních zdrojů. A tento článek, promiňte mi, minimálně od roku 1946 Spojené státy americké vůbec nezajímá. Je zajímá to, jestli budou schopni najít v tom konkrétním národě někoho, kdo se jim podřídí, kdo bude ten stát řídit způsobem, kdy oni budou ti, kteří budou těžit z jejich přírodních zdrojů. A my se tomu musíme postavit. Bude toho schopna Česká republika sama? Asi těžko. Takže co to vyžaduje? Vyžaduje to nejméně emancipaci Evropy jako jednoho z bodů příštího multipolárního světa. Možná, že ta věta zní divně, ale řekněme si ji zase normálně česky. Tento stát už nemůže být bipolární, tento svět nemůže být bipolární ani jednopolární. Bipolární svět zaniknul v roce 89-90 a jednopolární, jak já vždycky rád říkám, skončil na těch osmičkách 8.8.2008, kdy Američané prohráli ten svůj pokus s Ruskou federací ovládnout Gruzii a její sousední státy a Ruská federace si to nenechala líbit. Potom to ještě chvilku trvalo, kdy si Američané mysleli, že tak mohou činit. Mezitím Čínská lidová republika se stala ekonomickým hegemonem současného světa a nikdo si nemůže myslet, že minimálně tři body v tomto světě budou už natrvalo body toho multipolárního světa. A to je Amerika, ta jim jistě zůstane, Čína, která jim nejen je, ale nadále i bude, a Ruská federace, a to nejen kvůli své vojenské síle, ale ještě ne ekonomickému výkonu, ale kvůli zásobám všech nerostných surovin. A pokud nechceme být podřízeni některé z těchto tří sil, tak musíme usilovat o to, aby evropské národy spolupracovaly. A jistě je jednodušší spolupracovat tady uvnitř Evropy, než spolupracovat přes Atlantik a nechat si vnucovat jejich životní styl, jejich modifikované potraviny a jejich válečná dobrodružství všude po světě. Znamená to tedy, že celou migrační vlnu musíme řešit nikoliv jako následek, to znamená přijímání nebo nepřijímání migrantů, ale její příčiny. Musíme se jako Česká republika zasadit o to, aby Evropa usilovala o mír v Sýrii, o mír v Iráku, o mír v severní Africe, a tedy o to, aby se situace stabilizovala. Válečný konflikt v Sýrii
a odpovídám tím všem antimilitaristům, těm, kteří si myslí, že se dá všechno vyřešit diplomaticky, nemůžete řešit nevojenskými způsoby. Ta válka trvá moc dlouho na to, abychom si mysleli, že může někdo jen tak uzavřít mír. Ano, Islámský stát jako teroristická organizace musí být poražen. A jestliže má být poražen, tak musí být poražen způsobem, který odpovídá tomu, že toto nebezpečí pro světový mír, pro život lidí na planetě vůbec nebude dál hrozit. A to není možné dělat způsobem, který celý minulý rok dělal Barack Obama, že říkal, já budu vyzbrojovat jenom ty umírněné islamisty. A oni mu potom s celou jednotkou vyzbrojenou ve Spojených státech a zaplacenou ze Spojených států přešli k Al-Nusra, tedy k součásti Islámského státu. A když navrhl, a KSČM se na tom v minulém roce výrazně podílela, že takový návrh padl. Osobně jsem psal prostřednictvím francouzské komunistické strany francouzské vládě, aby se pokusila jako stálý člen Rady bezpečnosti vynutit v Radě bezpečnosti rezoluci, která povede k tomu, že bude Rada bezpečnosti garantem vojenské operace na území Sýrie a Iráku a že porazí taková koalice postavená na bázi rezoluce OSN, Rady bezpečnosti OSN, Islámský stát. Francie nic neudělala. Osobně jsem psal prostřednictvím Komunistické strany Ruské federace ruské vládě, aby tak učinila také zase jako stálý člen Rady bezpečnosti. Osobně jsem žádal místopředsedy čínské vlády, aby oni jako Čína přednesli tento návrh v Radě bezpečnosti. Odpověď jsem dostal z Čínské lidové republiky, že tento návrh bude projednán po zasedání valného shromáždění. A dovolím si tady poděkovat Komunistické straně Ruské federace, Komunistické straně Číny a Vladimíru Vladimiroviči Putinovi, že v jeho projevu v valném shromáždění tento návrh padl a že byl nakonec takový návrh rezoluce Rady bezpečnosti přijat. Co se stalo? Po přijetí tohoto rozhodnutí Rady bezpečnosti ruská vojska na základě smlouvy se syrským režimem začaly útočit na pozice Islámského státu. A v rozporu s touto rezolucí Rady bezpečnosti Spojené státy americké řekly, že oni ještě nejsou připraveni uzavřít tu koalici, přestože hlasovali pro tu rezoluci, nevetovali ji, nehlasovali proti ní a řekli, že taková koalice musí být sestavená pod jejich vedením. Prosím vás, na takový nápad nemůže nikdo rozumný přistoupit, protože 4 roky rozvrtávali tu situaci v Syrii a v Iráku. Co pak si nepamatuje, co se v Iráku dělo? Takže já jenom říkám, ano, je potřeba, aby tato rezoluce Rady bezpečnosti Organizace spojených národů byla naplněna, aby Islámský stát byl poražen, aby mohla skončit ona migrační vlna, která nás ohrožuje všechny. Ale to se někomu nechce realizovat. V tomto ohledu můžu děkovat všem členům strany, všem funkcionářům, že Komunistická strana Čech a Moravy má v mezinárodním komunistickém a dělnickém hnutí dostatečnou sílu, aby byla schopná takové návrhy prosadit v celém komunistickém hnutí. Dokonce jsme měli i takovou sílu, že jsme v loňském roce dosáhli toho, že stejné priority měla i strana Evropské levice. Žel, strana Evropské levice díky tomu, jak dopadly volby do Evropského parlamentu v tom roce 2014, není v takové pozici, aby si mohla vynutit v Evropském parlamentu, na půdě Evropského parlamentu, ale i v Evropské radě nebo v dalších orgánech něco takového, aby Evropa se emancipovala a pokusila se prosazovat tyto záležitosti. Je to škoda. Je škoda, že se nám to nepodařilo.
je škoda a rozebírejme, kdo se pokusil zvrátit proces toho nového, řekl bych, směru vládnutí na Kypru, kdy odstranil od vlády Akel pomocí výbuchu té elektrárny na Kypru v době, kdy vládl Akel. Pojďme se podívat na to, kdo všechno bojuje proti komunistické straně Moldávie, jenom aby Moldávie náhodou nebyla tím stabilujícím prvkem na tom černomorském pobřeží. A můžeme se dívat i na ostatní záležitosti. Ale tady je evidentní, že v Evropě působí velké množství lidí, kteří si nepřejí onu emancipaci Evropy a náš vlastní zájem, který je potřeba sledovat. A to je chyba Angely Merkelové a dalších. A já jsem rád, že komunistické strany, ať už je komunistická strana Portugalska, Španělska, naše komunistická strana Čech a Moravy, ale i další, jsou ti, kteří prosazují emancipaci evropské myšlenky proti tomu, abychom se podřídili například Spojeným státům americkým nebo někomu jinému. To je naše pozice, tu musíme zastávat. A přitom máme tady problémů velké množství. Za 25 let existence komunistické strany Čech a Moravy jsme prokázali, že jsme schopni mít výborné starosty, místo starosty členy rad. Také už 8 let prokazujeme, že jsme schopni mít hejtmana, více hejtmany, představitele rady kraje a že ten kraj spravujeme efektivněji, než ho spravovali ti před námi, že určitě nemáme žádné aféry, že tady nejsou rozhazovány veřejné peníze a že jsme schopni za méně peněz odpracovat pro lidi více práce. To je vizitka komunistické strany Čech a Moravy. A přitom nejsme žádní avanturisté. Ano, řada lidí mi vyčítá, že jsme málo razantní, že nechceme víc v určitém okamžiku. Ale já si myslím, že je důležité chtít vždycky to, čeho můžeme dosáhnout při tom úsilí, které jsme schopni vyvinout. Prosím, ano, my jsme nikdy neztratili ze zřetele svůj cíl budování socialismu. Ale lidé se nás neptají, kdy bude socialismus, jestli bude dneska, nebo zítra, nebo pozítří. Lidé se nás ptají, jestli budou mít práci, jestli mají kde bydlet a jestli Mirek Opálka prosadil těch 1200 korun pro ty důchodce, když ta vláda, která slibovala hory, doly, černý les, jim dala 40 korun. A Mirek Opálka to dokázal, víc nedokázal. Promiňte mi, já mu děkuju za těch 1200 korun, aspoň pro ty důchodce. A ještě jedna věc je důležitá. My nejen, že musíme něco vybudovat, my se taky musíme pořád bránit. Já vám řeknu největší problém, který dnes máme. Ono je to, a právě proto jsem byl dneska na tom vašem vědeckém centru, jednom ze 4 v celé republice. Víte, české školství nebo československé školství bylo vynikající vizitkou v celém světě. Paní ex první dáma Spojených států amerických v roce 1992 přijela se učit, jak to vypadá s československým školstvím. A když byl zvolen Bill Clinton. Takže ne 92, ale 92. A potom se začalo naše školství zhoršovat. Stejně tak se byli dívat na naše zemědělství. I to se začalo zhoršovat těmi transformačními zákony. Byli tady ministrů školství, ministrů zemědělství moc, každý dělal nějakou reformu a každá reforma byla jenom k horšímu. No teď máme před sebou úplnou hrůzu. Takzvanou inkluzi. A paní ministryně říká, že se jí nevzdá. A já řeknu tady, na tomto shromáždění, to, co říkám našim školákům a přeji si, aby to v březnu schválila naše odborná komise pro školství. Že je potřeba se proti inkluzi postavit. Že je potřeba udělat všechno pro to, aby se zvýšila úroveň školství. Aby ti, kteří nemají možnost jak si platit soukromé školy, aby měli vysoce
odborně zdatné učitele na základních a středních školách, aby státní školství bylo zabezpečeno a aby ti, kteří nemají na tu úroveň určité školy, ji prostě nemohli dostudovat. Jako to, co má člověk si vrozeno, to, co může a nemůže dělat, je dáno. Nemůžete člověka povinně vtěsnávat do společnosti, ve které se necítí dobře. A to jak z toho, z té strany těch méně vzdělatelných, tak z té strany více vzdělatelných. Je potřeba ten přístup té společnosti udělat natolik individualizovaný, abychom byli schopni, ti, kteří na to mají, aby byli schopni studovat i bez těch peněz. A jestliže inkluzi pustíme do českého školského systému, tak se dočkáme toho, co je ve Spojených státech amerických. Že budeme mít možná lidi, kteří budou mít nějaké tituly, ale kteří nebudou umět z toho všeobecného přehledu nic a budou svým způsobem úzce specializovaní, ale ve skutečnosti ty společenské problémy, ten obecný rozhled jim bude chybět. A my jsme se vždycky chlubili tím, jako Češi, že jsme přece jen víc věděli o těch jednotlivých státech Ameriky nebo Afriky víc, než oni věděli o nás. A to, že děkuji za nápovědu, oni nevědí ani o sobě často. Takže to je realita. Ale co tedy musíme udělat? Komunistická strana Čech a Moravy musí zorganizovat dvě věci. Naše odborná skupina musí dát dohromady odborníky, ty, kteří se školstvím zabývají, aby vypracovali stanovisko, proč ne inkluzi a jak se tomu bránit a co udělat, abychom měli dostatečně dobrý vzdělávací pořad. Ale stejná odborná skupina, respektive organizační oddělení UV, musí zorganizovat i tu laickou veřejnost a říct, my chceme, aby jsme děti dávali do těch škol, které jsou ty děti schopné vystudovat a potom mít zaměstnání. Protože nestačí mít všechny lidi, jak si vzdělaný na úrovni gymnázia, kde nebude ani povinná maturita pomalu, když už nebude jenom z matematiky a bůh ví, z čeho ještě bude nepovinná. A potom oni nebudou schopni, promiňte mi, stoupnout si ani za pult a ovládat pokladnu. Jako to jsou vážné věci, ale tento krok musíme udělat. A tak bych mohl mluvit o dalších věcech. Katka Konečná zastávala dlouhou dobu ty EIA, to znamená ten ekologický záměr nebo zkoušku na to, jestli stavba vyhovuje z pohledu životního prostředí. No, a teď nám říkají z Bruselu, že my jsme sice schválili ten projekt, že má dostatečně ekologických zásad, ale že oni nám to ruší. Já si myslím, že to je nesmysl. A že by se vláda České republiky měla bránit a říkat, že takhle to není možné. Že nám přeci nemohou rušit rozhodnutí, které jsme individuálně dělali pro tu nebo pro onu stavbu. A takových problémů bych mohl jmenovat velké množství. Pojďte se na sociální systém, kdo nám do toho všeho mluví. A přitom máme na druhé straně jednání mezi Cameronem a jeho v podstatě stranickým kolegou, předsedou Evropské komise, který říká, víte, my Angličané vám do toho budeme všeho žvanit v tom Bruselu, ale vy nám do toho nemluvte, do té Anglie. Dobře, tak je to konec té smlouvy lisabonské? Dobře, tak si ji můžeme taky udělat my. Povede to k dezintegraci a místo toho, aby se z Evropy stal ten bod toho multipolárního světa, tak to bude bod, který bude rozhádaný, neschopný jednotného postupu a budou nás ovládat jiní? Já si myslím, že tak to není možné. Já nechci zdržovat od vašich otázek. Já jsem chtěl jen nastínit, že ten problém po 25 letech nebo 26 letech, co se odehrálo od toho listopadu 89, je v tom, že řada systémů, která fungovala, je dnes nefunkčních, že jsme v situaci, kdy musíme začít znovu a říct, tak pánové, dámy, vy jste to zkoušeli hodně dlouho. Měli jste nezadlužený stát,
s funkčními mechanismy řízení toho státu, měli jste vzdělané lidi, měli jste tady velké majetky v rukou státu, které jste zprivatizovali, peníze jste rozkradli nebo jste je odvedli do zahraničních fondů, tak už toho prosím nechte. Je potřeba, abychom ve volbách zvítězili, je potřeba, abychom ve volbách našli ty, kteří budou chtít spolupracovat na tom, že tento stát znovu obnoví svou národní identitu, míru státní suverenity, která nás bude schopná ochránit před tím, co na nás chtějí uvalit ti, kteří by nás rádi ovládali. A já jsem přesvědčen, že my se ovládat nenecháme. Děkuju vám.